Tak já si myslím, že to byl velmi dobrý zápas. Diváci museli být spokojeni 6 gólů, my to měli méně, co jsme strelili. Ale před zápasem bych ten bod bral a teraz trošičku při těch neprvených šancách jedno oko trošku plače, ale zase je třeba být na zemi a zobrat ten bod z jablonce, lebo málo kdo tu boduje a vím, že 10 zápasů tu vyhrali, 2 remizovali a 1 prehrali a bylo vidět, jak keď išli na, když jsme viedli 3-2, ako dotlačili ten jeden gól a to svedčí skutočne o ich síle a kvalite a samozrejme budem sa viackrát už opakovať Lafata, hej, to je skutočne náš šadantný hráč a ten zariadil vlastne domácim remizu. Ja musím byť spokojný s tým výkonom chlapcov, i keď samozrejme po tom druhom gole, čo sme mi dali za stavu 2-0, Kraut jednoznačne mal dať tú šancu, veľmi ľahko vážne s tým naložil. A ďalšia vec, sme boli veľmi, veľmi nízky, už sme nehrali tak vysoko a to bola trošku chyba, pretože sme mali stále napadať domácich, aby sme neuvolnili priestor a tým nás trošku zatlačili. No, mě na tom utkání samozřejmě může těšit akorát to, že jsme uhráli bod, který nám stačí k tomu, abychom zaujali to třetí místo, kterým jsme tak sníli a možná v některé fázi té sezóny už ani nedoufali. Nicméně ten dnešní výkon, zvlášť v naší obranné fázi, byl špatný. To jsme tady dneska dovolili soupeři, to prostě se mužstvu, které chce si složit reparát na evropské scéně, to by se stále prostě nemělo. Já jsem prostě nerozuměl rozdělit tomu, co se tam dělo. Naprosto jednoduše nás ten soupeř poslal do obrankové ztráty po jednoduchých akcích, kdy naši hráči prostě jenom stínovali na tom hřišti. Pak jsme se sice dostali do hry, měli převahu, měli tam nějaké takové ty pološance a tak dále. Bylo to složité, protože Ostrava hru neotvírala, Ostrava nemusela, čekala na nás před svou šestnáctkou a samozřejmě do té plné obrany se neutočí nikomu dobře. Dohnali jsme tu ztrátu a myslel jsem si, že tu druhou půlku dohráme s větším přehledem, že bude pokračovat v tom, kdy jsme v té hře z té druhé části toho prvního poločasu, kde jsme si pohlídali i ty breakové situace nebo ty protiútoky. Ale nebylo tomu tak, nejenom, že jsme inkasovali gól na 3-2, ale jak Karol říkal, mohli jsme tam dostat další a pak už by asi to utkání tam bychom asi neotočili. Takže taková dílčí spokojenost, že jsme dohráli ten dostali jsme to do té situace, které jsme chtěli měli, ale velké memento a potřeba se zamyslet nad tím, jestli zrovna tihleti hráči, které máme momentálně k dispozici, skýtají tu naději, že nás možná ještě kvalitnější mužstva v Evropě nám těch gólů nestřelí. Takže máme o čem přemýšlet. Děkuji. No, samozřejmě, že nejsme s tím herním projevem spokojení těch branek i od soupeřů z té druhé polovy tabulky je příliš mnoho. Já mohu být tím způsobem spokojený s tím, že máme sílu směrem dopředu. Jsme zase dneska dali 3 góly a ještě tam měli šance, něco Boček chytil, nějaká tyčka, nebo to tam bylo. Prostě my si dokážeme vytvořit a po sobě Lafaty, tam máme hráče, který dokáže tu práci toho mužstva zúročit, ale my máme problém v defenzivě teď momentálně. Bylo to i v tom Ústí, tam jsme taky dostali 2 góly a v závěru už to taky vyselo, mě tam padne další.
I Příbrami zastavil 1-0, ten soupeř měl několik těch situací, takže nás v tomhle okamžiku musíme si vidět, že zvlášť ti defenzivní hráči mají problém. Mají problém především s rychlostí soupeře, tam prostě nestíháme, to je evidentní a jak říkám, prostě úkolem teďka bude, abychom na tom napracovali, abychom možná i přivedli hráči, možná políháme trošku jim na hráče, kteří jsou teďka možná vyhraněni, konkrétně mám myslím teda Závojníka, který snad jediný v přípravě vypadal jako dynamicky, dostatečně asi rychle. Takže a možná se pohlídeme i po jisté okolí, kde je takový hráč nebo hráči jsou. Pro mě je to velice poučená záležitost. Jo? Na druhou stranu by bylo špatné, abychom už dopředu to viděli, že s těma to hráčma to nejde. My jsme se odehráli dobré zápasy, já jen se Spartou doma, kdy ta obrana fungovala dobře. Odehráli jsme zápas, kde třeba Plzni v deseti a obrana fungovala dobře. Takže je to o tom, že prostě, když hráči narazí na soupeře, který je takovýto jednoduchý breakový fotbal, tak máme problém a my o něm víme, budeme nám se řešit.